Dívejte, prostě si zakloníte hlavu, jakože si roztáhnete to hrdlo a když to uděláte takhle, tak automaticky máte hlubší hlas, jo. Takže se snažíte udělat co nejhlubší zvuk, co dokážete v této poloze a snažíte se ho udržet a hýbat s hlavou. To nejde, no. Tak jo, tohle bude skvělý. Teďka to bude vážný už. Tohle už je dospělý. Tady už jde. Kdo háje? What? Kdo? Co? Přesně vím, jsem sledoval tenkrát. Jep, přesně. Jo. Kdo je Kateřina Emmons? Taká sportovkyně, I guess. Prostě. No tak když získala olympijskou medaili, tak předpokládám, že jo. Moment, já tě uzavírat tady vlastně nechci, když tě uzavřu, tak ti dám přístup jinam. Moment, to se nemůžu odříznout, ale to je debilní. Tady se neodřezává, tady se prostě berou body, protože oni Francouzi někdy zvítězili. Viděl, že jednu... Oni se nevzdali. Viděl, že jednu dobu Francouzi vážně měli jako hovno. Svoji čistě bílou vlajku. No jo, no, v té bitvě jsem byl, to si pamatuju. Jo, já taky, že jo. Jsem tam seděl opodál s popcornem, sledoval. No, jak si to pamatuju líp? Ježišmarja, jo, to už je. Ne, počkej. Pojď mi hop. 2-9? To my jsme všichni blbí, koukám. To si taky pamatuju, v tom filmu jsem hrál. Ty ve, pamatuješ si, když 3D filmy byly strašně velký hype? Jo, no. Všichni byli jak, to je budoucnost! Je to jenom trochu rozmazaný. Aha. Vole, co já vím, kdy to vzniklo? Počkej, co? Ne. To si pamatuju, to jsem složil. Že ty jsi tam zakupil jenom... A Znojmo. Ty jsi tam dal jenom zeměpis, že jo, ty parchante? To není zeměpis, to je historie. Takže historie a zeměpis, jak se tomu říct, vlastivědu jsi tam dal. Jo, já jsem vlastenec, to znám. Ježišmarja, jo, já vím, no, zlý jsem si dělal prdel, ne? Ten musí chtěl to malý Mozart, co? No jasně, to si taky, kurva, ani nevím, co jsem to dělal. Vyrůstal, že jo. Ve stejné školce jste byli. Mozarta jsem znal, Rosický už moc ne. Kam jde Honza Tichý v knize Honzíkova cesta? Nikam rodiče ho nepustí, za otcem na Sibiř. Duško, kam pojede? Na Sibiř. Já se nemůžu soustředit, kurva. Tak se nesoustřeď. Prděle, dobrý. Musíš relaxovat, víš? Vzít to s klidem a přijmout prohru, která přijde brzy. Ale hej, to jsem já. Tak jo, tak si vezmu tohle zpátky. A pěkně. No. Tiškov je v Praze. Jo no, proč máš takový avatara pixely? Proč ne? Nějaký problém? Na kolik výrobních typů se dělíš? Já nevím, to těch džínů musí být. To známe, alkoholik. Píšený alkoholik. Jaký jsou ty dva typy? Bude možná nějaký světlý a tmavý nebo něco třeba? Klasický čistý. Znáš je všechny na spaměť. No tak já umím, že no. Co? Cože? Kdo? Co? A znám. Není to Madame prostě. Butterfly, no to všechno znělo. Jo, já ti můžu vlastně rozmlít klidně hnedka, že jo? Jo, tak to bys mě musel porazit 3x po sobě. Ty, já jsem neposlouchal. Tohle by dávalo smysl. Okay. Jako jo, no. Tím jsem nevyrůstal tak trošku. Co já vím, někdy dlouho? Až tak dlouho. Do prděle. To jsme si docela počítali. Píči, já jsem debil, vlastně to jsme byli ještě Slovani. A to by se počítalo. Slunce kolem země. Slunce ne... Jsem debil. Já jsem debil. Nechal se nachytat. No jo, nechal jsem se. Protože jsem tam viděl ten přesný ten detail. To jsou ty videa o astronomických číslech velkých, tyjo. Ale hodím k tomu fun fact. Hej, fun fact je, že ve skutečnosti nerotujeme přímo kolem slunce, ale rotujeme určitýho bodu, který se...
Hej, mě šikanujou do... Jo, aha, nešikanujou, dobrý, já si myslím, že mi jde po městu. Dobrý, fakt vypadám jak idiot. Ale hodil jsem k tomu fun. To byl chyták. Ej, ale vidíš, hodím k tomu fun fact a hnedka vypadám stejně inteligentní. Easy. Do háje. Já televizi nesleduju. To je zase nějaká sebefelace. What? A kurva, ono už to není na nově. Ta hra. On už to není na nově. Cože? Všechny tyhle trička existují, ne? O, ne, vlastně jsem idiot. Tam je ještě XL. Extra. Extra tričko. Kolik na to největší? Vranovská břehr? What? Malý, to je strašně malý. Já jsem byl na tom tak dobře a ty jsi mi zase vyklikal ty věžičky, vole. Já si ani nevšiml, že jsem tě rozbil. Jak a co myslíš, že jsi jako dělal těma věžičkama? Co myslíš, já jsem jako, prostě, že jsi tím dělal? Ty jsi myslel, že mi jako jenom hladíš přátelsky? Já jsem byl na tom tak dobře a ty třikrát po sobě prostě dostaneš štěstí a jsem pryč. Jsem prostě pryč. Promiň. Já jsem prostě se bavil, že jo, já jsem tady házel fanfakty a povídal si s tebou, a bylo to prostě zábava, víš co? Obovláska, hnědá barva, okej. Okay. Vůbec nebyl můj záměr tě totálně zničit. A nejúspěšnější. AFC Ajax, okej, to neznám. Vidíš, nevyhrál jsem, takže dobrý, remíza. No dobrý, no. Remíza, to je skvělý. Čance, poručík. Já jsem třetí tak či tak, no. Fuck, co já vím. Ale víš co, aspoň na tom nejsem tak špatně jako ty, takže. Wow, jak vyhrála o těch 10 bodů, lol. Toto byla opravdová bitva. Losování základny, jedem. Perfektní, podívej. Vidíš takové pěkné rozložení. Vážně. Oh, já nevím, to milkovali, vole, určitě. Jsem si vykliknul vedle, já debil. Co? 14 máš, já jsem myslel 11. Vole, ty jsi neviděl úžasně jako dvojku a jedničku? Ne, já už jsem v té době už nebyl dítě. Já tě ani nemůžu brát vážně normálně teďka. Jo, no. Co vůbec děláš se svým životem, ty dospělý osobní osobo? Já hraju počítačové hry. Tak to se vyrost. Já jsem dospělý člověk. Já jsem taky dospělý člověk. Je. Yeah. Kolik mu bylo? Moc ne, ale ne tak málo. No ještě víc. Ale barvou se neotrávil prej. Však umřel na nějakým ostrově. A co jako? To jako znamená, že tam nemohu umřít ve 30 nebo co? Co? Ne! Já to chtěl vrátit! Já jsem prostě... ten chat a nesoustředím se na hru, pak se mě má ještě větší prdel. Tím, co se dávalo... Pixel taky prohrával jak svině minulou hru a pak jenom mi rozbil tři ježíčky a netka tam byl zpátky. Ne. Ještě míň. Já fotbal nesleduju. Pardon. Jakub, evidentně ano. Mám Prahu, takže celá republika patří mně. Rozkošné. Teď ještě s tím dělat. Aha, můj divák mě brání. Eso, nepoužívej Liru. Používali Liru. Liru používali. Liru. Oh shit. Zažil jsem vůbec... Oh shit. Byl jsem vůbec někdy v Itálii ještě předtím, než měli euro. Já fakt přemýšlím, jestli jsem někdy byl před eurem ještě v Itálii. Jak možno? Si nepamatuji. Ty vole, co já vím. Podobně jako my. V Itálii se platil denárama, ne? Asi prý ne. Ale tak, tak jako tamto na toto. No. Tohle vím, jednou jsem mě bohužel znamenat močových cest a musel jsem žrát brusinky sušený. Jo. Já nesnáším brusinky. Mě to fakt nechutnalo. Co to kurva má? Já to jakože, když si někam jinam, tak paragány tam pošlu. Ježišmarja. Jak se římskými číslicemi zapíše číslo 2000? Jak to mám, kurva? Asi to letím znám. Tady tyhle typovačky, ach jo. Potřebuji nějakou inteligentní otázku, víš co, tyhle ty byly prostě pod mojí úroveň. To není tím, že bych byl úplně blbej a nevěděl, to je protože prostě, víš co, je pod mojí úroveň. Ale
Ale ty nejseš blbej, protože něco nevíš, to je prostě miskoncepce, která se furt objevuje u tohoto typu her. Přestaň na mě bej hodnej, pak se cítím na hovno za to, že to jsem na tebe hnusný. Já nejsem hodnej na tebe, já jsem hodnej i na sebe. A čím víc pruhu, tím víc. Prostě to, že jsem za celý svůj život neslyšel jednu určitou informaci, ještě neznamená, že jsem retardovaný. Znamená to, že jsem nevzdělaný, negramot, ignorant, ale ne blbej. Toto kurva? Já nevím, jestli bych se měl cítit blbě za to. Jaký plánička? Ježiši Kriste, vole, můžete jít s tím fotbalem do prdele. Jako tohle mě na dobyvateli vždycky strašně štvalo, proto jsem vždycky vypínal sport, protože to je takový jako, o, oh, ty se nekoukáš na sport, ty debile. Jo, no. Počkej, co? Zase? To zní jako, že by tohle řekl Franz Kafka. Náš pán Čech. Německý. Německý. Tak Maria Tereza byla taková německá taky docela. Počkej, co? Když jsi mi vzal Prahu, já měl pocit, že mi útočíš na hlavní město, protože Praha je hlavní město. Ale já ho mám jinde, já ho mám v Ostravě. Používej kanadský dolary přesněji. Specifikuj, hajzle. Ostrava. Já nevím, ale třeba. Spleť to, napiš rok, spleť to, napiš celý rok, spleť to, pojď. Spleť to, napiš rok, sakra, ale jsem rychlejší. Marie Terezie, WTF, dude, to nebyl ani Češka. No a Franz Kafka snad byl Čech, nebo... Tam je to takový spornější. To je co za logiku do píči? Zase, právě proto se zvolil Marie Terezi, že aspoň jako Česku vládla. Franz Kafka byl Čech. Dáma z Hranosta, jen to vím. Franz Kafka byl Čech? Tak to by měl mít český jméno. Takhle to matoucí, měl by ho přejmenovat zpětně. Tam je to takový složitý. Takový složitý, žil v Praze, ale byl to Němec. Flamenco. Můžeš tancovat? Ne. Nechodil jsi do taneč. Jediný tanec na F, který umím, tak je floss. Do prdele. Tady bych nemohl pochybit, tyjo. Znalosti druhý světový, to už by nepřekousl nikdo. Nejteplejší zima za posledních 85 let, to bude někdy teďka. Ty to říkali, že to bylo nejteplejší, aha. Tak ne. Jako 2018... Ty to říkali předtím, že 2018 byl nejteplejší rok, nebo co? No jako to je pravda, 2018 bylo fakt docela jako teplo. Cože co? Míchačka. Seat. What? A to jsem měl vzít, kde je tenhle ten náhodný fakt z minulosti? Kolikrát vám učitelka ve škole řekla, jo a jen tak mimochodem, prohazovačka bylo starší název pro síto. Teda z těchto čtyř nejlepších amerických zemí má nejméně obyvatel, já nevím. Argentina? Fuck! Já musím dělat radikální rozhodnutí. Těžko říct. Jeden z nich to musel být. To jsem neudělal. Já jsem tam dal jediný jméno, který mi znělo americky prostě, protože mně přijde, že Američani začali s atomovkama.